Novější styl navazuje na tradici vozů Citroën. Čistota linií, krátký zadní a dlouhý přední převis vyjadřují solidnost, spolehlivost, výkonnost a bezpečnost. Nepodobá se žádnému jinému vozu. Zpředu upoutá na první pohled. Nová maska chladiče, protáhlé světlomety, nízká stavba karoserie, klenutá kapota s protáhlými liniemi. Z profilu jsou patrné další detaily. Štíhlá a aerodynamická linie, střecha zasazená do zadních sloupků, připomínající kupé. Okna, která kopírují linii oblouku střechy, zvýšený a bezpečnější horní okraj dveří. Dveře bez rámů, dlouhý rozvor je znakem komfortu a stability. Průměr kol 17 nebo 18 palců. Zadní část vozu je též pozoruhodná. Pohled přitahuje zadní konkávní okno. Mohutné boky chrání výko zavazadlového prostoru. Siluetu doplňují svítilny umístěné nad zadními blatníky. Řízený spoiler se 3 polohami zlepšuje aerodynamiku, směrovou stabilitu a pocity řidiče při řízení. Při rychlosti nad 65 km/h se křídlo posune z polohy 0 do polohy 1. Při rychlosti nad 125 km/h se nastaví do polohy 2. Aerodynamický přítlak je tak optimální. Velký zavazadlový prostor o objemu více než 400 litrů, který lze zvětšit po úpravě zadních variabilních sedadel, nabízí různé odkládací prostory a praktické využití. Umožňuje bez potíží přepravovat velké množství zavazadel. Dveře bez rámů patří k luxusnímu kupé a také k věhlasné historii vozů Citroën. Při otevření dveří se sklo okna spouští dolů o 4 mm tak, aby se uvolnilo těsnění. Jeho zpětný pohyb při zavírání zaručuje dokonalé dosednutí natěsnění kolem okna. Citroën C6 je skutečnou limuzínou a její zadní cestující se stávají hýčkanými hosty. Ve výbavě Paket Lounge jsou cestující vzadu usazeni ve 2 samostatných vysoce pohodlných křeslech. Ovladače jsou umístěny na loketních opěrkách na dveřích. Cestující na zadním pravém sedadle může nastavit polohu předního pravého sedadla. Při jeho maximálním posunutí dopředu může vzdálenost mezi sedadly dosáhnout délky až 1 metru. Cestující vzadu mají k dispozici inteligentně řešené, uzavřené a rozměrné odkládací prostory. Prostor pod zadním prostředním sedákem, kapsy v opěradlech předních sedadel, popelník v loketní opěrce na dveřích, stejně jako vpředu velký odkládací prostor ve tvaru půlměsíce, který pojme dokumenty formátu A4. Citroën C6 může být vybaven 2 šestiválcovými motory. Benzínový motor V6 o zdvihovém objemu 3 litry nabízí výkon 215 koní. Je výkonnější a pružnější a používá nový systém rozvodu. Naftový motor nové generace poskytuje výkon 208 koní a velmi vysoký točivý moment 440 Nm, s nimiž vozidlo vykazuje úctyhodné provozní vlastnosti. Tento motor je vybaven filtrem pevných částic, jejichž emise jsou téměř nezjistitelné. Svou velkou premiéru zažívá nová 6stupňová převodovka. Její zavedení je velkým pokrokem v oblasti automatického řazení. Dobře odstupňované převodové stupně umožňují využít vysoké výkonové parametry motoru. Poslední převodový stupeň kombinuje úsporu paliva a akustický komfort. Automatická převodovka nabízí řidiči několik provozních režimů. Standardní režim, který se přizpůsobuje stylu jízdy. Sportovní režim, zimní režim, sekvenční režim.
Pasivní bezpečnost je z části zajištěna pružnou konstrukcí přední části vozu, která obsahuje 2 trámy pro ochranu chodců. První ve výšce holení, druhý ve výšce stehenních kostí. Nárazy do chodců představují v Evropě každoročně několik tisíc nehod. Citroën nenechal tento problém bezpečnosti bez povšimnutí. Část vážných zranění, která chodci utrpí při nárazu, jsou způsobena nárazem ramen a hlavy do kapoty. U vozidel s pevnou kapotou tvar plechu neumožňuje vytvoření tlumících prostor. Hlava se tak dostane přímo do styku s tvrdými částmi umístěnými těsně pod plechem kapoty, například s motorem. Inženýři automobilky Citroën vynalezli originální a velmi účinné zařízení, které významným způsobem sníží závažnost zranění. Princip spočívá ve zpomalení pohybu hlavy zvednutím plechu kapoty. Zařízení je zvláště účinné při rychlostech od 30 do 50 km v hodině, což je rozmezí, ve kterém dochází k většině nárazů způsobujících zranění. Náraz je zaznamenán rozdrcením dvojitého optického vlákna umístěného za nárazníkem. Rychlost přetnutí vlákna a údaje akcelerometru jsou cenné informace o typu a energii nárazu. Podle síly nárazu počítač rozhodne, zda je či není nutno zařízení spustit. Zařízení aktivní kapoty tvoří zejména 2 pyrotechnické nálože umístěné po vnitřních stranách kapoty. Na povel počítače pyrotechnická nálož vytlačí píst a umožní nadzvednout kapotu. Pružiny posunou energicky kapotu směrem nahoru. V 1/10 sekundy se kapota zvedne o 65 mm a zaujme tak zvýšenou polohu dříve, než dojde k nárazu hlavy. V okamžiku nárazu jsou již pružiny v roztaženém stavu a kapota, která je obzvlášť pružná, se deformuje. Náraz je tak stlumen a eventuální zranění jsou mnohem méně závažná. Aktivní kapota je světovou premiérou automobilky Citroën, která tak potvrzuje svou strategii nepřetržitých inovací zaměřených na stále vyšší bezpečnost automobilů. Sedadla Citroënu C6 byla zvláště pečlivě navržena. Poskytují cestujícím komfort a zároveň správnou polohu těla. Vynikající komfort je dán Tvarem sedadel, který usnadňuje přístup a zaručuje pohodlí, kvalitou použitých velurových a kožených potahů, hustotou pěnových výplní, které zajišťují dobré pohodlí při jízdě. příkladné držení těla je zárukou dlouhých cest bez únavy. Celá řada různých nastavení sedadel umožňuje jejich přizpůsobení všem postavám. Podélné nastavení, nastavení výšky a sklonu sedáku, nastavení sklonu opěradla, nastavení sedadla v bederní oblasti, polohovací opěrky hlavy. Tato sedadla nabízí také vynikající tlumení svislých vibrací. Citroën C6 poskytuje řidiči nový způsob sledování informací, účelně rozdělený do 3 oblastí. Sdružený přístroj přímo před řidičem. Centrální obrazovka s navigací, palubním počítačem, telematikou, audiosystémem, klimatizací a konfigurací vozidla. Průhledový displej zobrazuje hlavní informace a upozornění týkající se bezpečnosti. Řidič vozidla, který chce zjistit údaje na přístrojové desce, musí uhnout pohledem a přizpůsobit zrak pohledu na přístroje. Řidič vozu C6 si může zapnout zařízení Head-Up, průhledový displej. Optické zařízení vysílá velmi jasný obraz obrazovky na čelní sklo. Odraz tohoto obrazu ve skle vytváří virtuální obraz údajů v zorném poli řidiče tak, jako kdyby údaje byly umístěny v prostoru nad přední částí kapoty. Sledování jízdních údajů tak vyžaduje menší pohyby očí a kratší dobu pro přizpůsobení zraku, čímž řidič získává čas přibližně půl sekundy. Tím je také zvýšena bezpečnost. U obrazu může být nastavena jeho výška a jas. Podle požadavku řidiče může obsahovat více nebo méně údajů.
Informace jsou tím nabízeny v nejvhodnějším okamžiku. Většina ovladačů je soustředěna kolem volantu. Osvětlení, ovladače stěračů a audiosystému. Ovladače tempomatu a omezovače rychlosti. Ovládání průhledového displeje vlevo od řidiče. Na každých dveřích jsou ovladače sedadel, podélné nastavení, sedák a tak dále. Nastavení polohy sedadla řidiče a zpětných zrcátek je uloženo do 2 pamětí přístupných pomocí ovladačů na dveřích řidiče. Sedadla modelu C6 jsou vyhřívaná. Vpředu je vyhřívání rozděleno mezi sedák a opěradlo a lze jej nastavit do 4 úrovní. Zadní sedadla mají vyhřívaný sedák. Citroën C6 má kvality luxusního vozu určeného pro náročnou klientelu. Aerodynamika, komfort, jízdní vlastnosti. Pro dosažení co nejvyššího pohodlí a bezpečnosti při manévrování s vozidlem ve vysokých rychlostech je účinek hydraulického posilovače řízení závislý na rychlosti vozidla. Při snížené pozornosti řidiče může vozidlo vybočit doprava nebo doleva. Systém AFIL používá 6 dvojitých infračervených snímačů umístěných v přední části vozidla. Nejsou-li zapnuta směrová světla, aktivuje se, jakmile rychlost překročí 80 km/h. Každý snímač sleduje určitou část vozovky. Když se v poli snímače objeví plná nebo přerušovaná čára, je o tom informován počítač systému AFIL. Když vozidlo přejede značení na vozovce, je varovný signál vyslán tomu ze 2 vibrátorů v sedadle řidiče, který je umístěn na straně vychýlení vozu. Takto upozorněný řidič může vrátit vozidlo do správného směru, aniž by cestující byli rušeni. Detektor poklesu tlaku v pneumatikách zahrnuje 4 snímače v kolech, přijímač v kabině, zobrazení na přístrojové desce. Citroën C6 je vybaven tempomatem a omezovačem rychlosti poslední generace, které jsou spolehlivé a snadno použitelné. Důležitým prvkem bezpečnosti je viditelnost. V tomto ohledu nabízí C6 svým uživatelům výhody vysoce výkonných zařízení. Světlomety se zapínají automaticky při snížení intenzity světla, například při soumraku nebo v tunelu. V noci jsou neosvětlené vnitřní strany zatáček potenciálně nebezpečnými místy. Citroën proto u modelu C6 nabízí samonatáčecí světlomety. Snímač zjišťuje úhel a rychlost otáčení volantu a počítač vydává povely k natočení světlometu vozidla tak, aby světlomet na vnitřní straně zatáčky tato místa osvětlil. Světlomet na vnější straně zatáčky se natáčí v menším úhlu, tak, aby osvětlil celou šířku vozovky. Obě vnější zpětná zrcátka, stejně jako vnitřní, mají automatickou clonu. Tento režim, jestliže je řidičem aktivován, se uvádí do činnosti automaticky za tmy, přičemž snižuje oslnění. Na požádání mohou světla zůstat rozsvícena po 30 sekund po vystoupení všech cestujících z vozidla. Jestliže je aktivován automatický režim, snímač na čelním skle spustí stěrače a přizpůsobí rychlost stírání intenzitě deště. C6 používá nový tvar stěračů s plochými stíracími lištami a s dokonalenou kinematikou stírání, což zajišťuje lepší kvalitu stírání a lepší viditelnost. Citroën C6 je vybaven aktivním odpružením Hydractiv 3+, které je doplněno o variabilní systém tlumení AMVAR. Toto spojení tvoří pravděpodobně nejlepší odpružení, které je v současnosti na trhu. Přední náprava vozu Citroën C6 používá zavěšení kola s dvojitým trojúhelníkovým ramenem a s oddělenou těhlicí, což zajišťuje oddělení funkce tlumení od funkce vedení kola. Toto řešení, které u konkurenčních sedanů nemá obdoby, zaručuje velmi vysokou úroveň směrové stability a dosud nedosaženou přesnost sledování dráhy v zatáčce. Vzadu je umístěna integrální víceramenná náprava. Výška karoserie se přizpůsobuje kvalitě vozovky a stylu jízdy.
Při vysoké ustálené rychlosti na kvalitní vozovce je jízdní stabilita optimalizována snížením karoserie o 10 mm. Dochází tak ke snížení součinitele CX a spotřeby paliva. Jakmile se rychlost sníží nebo když stav vozovky toto snížení již nevyžaduje, karoserie se zvedne do své normální výšky. Na špatné vozovce při rychlosti nižší než 60 km v hodině se výška zvětší o 10 mm, což umožňuje vysokou úroveň komfortu. Citroën C6 je vybaven inovovaným aktivním odpružením s řízeným tlumením. Toto nové odpružení s konstantní polohou karoserie používá 7 sférických tlakových koulí, to znamená o jednu navíc než u předcházejících verzí. Každá kulová jednotka slouží jako vzduchový polštář, který nese vozidlo. Počítač může některé koule vyřadit a měnit tak tuhost odpružení. Je tak možno v době kratší než půl sekundy přejít z pružného do tuhého režimu pro dosažení co nejvyššího pohodlí a zároveň dobré stability karosérie. Řidič si může vybrat mezi polohou komfort a polohou sport, v níž je upřednostněn přechod z měkkého do tuhého stavu. Vůz C6 je vybaven zcela novým systémem řízeného tlumení AMVAR, který v reálném čase zohledňuje svislé pohyby každého kola. Řízenými tlumiči AMVAR jsou vybaveny sférické koule u všech 4 kol. Každé kolo má tedy oddělené řízené tlumení. Počítač může okamžitě zvolit jeden ze 16 různých způsobů tlumení. Ke změně způsobu tlumení může dojít až 400krát za sekundu, což umožňuje dokonale pohltit nerovnosti vozovky. Chování vozidla ve zvláštních podmínkách řídí příslušné počítačové moduly. Pro dosažení dokonalého pohodlí je výška vozidla zjišťována integrálním výpočtem. Systém vypočítává korekce prováděné u jednotlivých tlumičů pro udržení karoserie v požadované výšce a omezuje tak vliv nerovností vozovky. To umožňuje, aby se vůz C6 choval jako létající koberec. Když situace naopak vyžaduje maximální jízdní stabilitu, systém reaguje tak, že vozidlo sleduje co nejpřesněji profil vozovky. Systém automaticky přechází z režimu Skyhook do režimu Roadhook tehdy, když řidič výrazně změní styl jízdy. V některých případech mohou být předvolené způsoby tlumení nahrazeny přesně řízenými zásahy systému. Funkce Hydractiv 3+ je založena na jednoduchém pozorování. Nerovnosti vozovky, se kterými se setkají přední kola, se projeví u zadních kol o několik setin sekundy později. Zadní kola jsou proto kdykoliv připravena přesně a ve správný okamžik reagovat na překážky, se kterými se setkají. Problém s odskakováním kola vzniká u každého odpružení. Systém AMVAR v sobě obsahuje modul, který řídí odskakování kola a který okamžitě zasahuje na velmi deformovaných vozovkách. Aktivní odpružení spojené s tlumením AMVAR tak v každé situaci umožňuje určit pro jednotlivá kola optimální soulad mezi pohodlím a jízdní stabilitou, a to až 400krát za sekundu. Citroën C6 jako první vozidlo vybavené oběma těmito systémy nabízí svým uživatelům nejlepší odpružení na světě. V případě čelního nárazu se volant zasune o 80 mm do sloupku řízení. Velmi tuhá struktura přídě umožňuje v případě nárazu přenos části energie do spodní úrovně vozu. Ten pojímá její 1/3 a tím omezuje deformaci kabiny. Cestující v Citroënu C6 jsou chráněni skutečným ochranným štítem, tvořeným 9 airbagy, včetně jednoho kolenního pro řidiče. V případě nárazu zezadu mechanismus aktivních opěrek hlavy posune automaticky opěrku k šíji cestujícího, a to v okamžiku, kdy je zadržen bezpečnostním pásem, čímž je sníženo nebezpečí poranění krční páteře.
modelem C6 se Citroën vrací na velmi náročný trh luxusních sedanů vyšší třídy. Citroën překoná vaše představy.